Tak. Já jsem se chtěl celkově podívat, jak dopadlo video od paní Emmy Let's Play. Protože přeci jenom už by bylo na čase to trošičku oživit, ne? Strašně tam říkali, že to video nikdo nesmaže. Jako četl jsem si každé komentáře. A musel jsem se začít jako totálně smát a celkem by mě zajímalo, kde máš ten odkaz. Co se s tím videem stalo po mém nahlášení, protože to video obsahuje má práva. A... To ne, kámo. To ne. Frajere, nikdo to video mazat nebude. Můžu vám říct, že mezi těmi to vzniklo velké, ale opravdu velké halo. Jedná se prostě o kauzu Boris Army a my se dneska budeme snažit ji celkově vyřešit, zjistit, kde je celková pravda, protože můžu vám říct, že takovéhle shlédnutí u těchto videí jsem opravdu nečekal. Každopádně děkuji moc za vaši podporu, lidi jste neskutečně skvělí, děkuji moc. A chtěl bych vám dneska konečně objasnit, která z těch dvou stran má teda konečnou pravdu, jakou roli jsem vlastně hrál já a jaký je konečný celkový závěr této velké kauzy. Dejte si něco dobré k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. To, co jste mohli vidět na začátku s tou Emmou Let's Play, tedy kanál, který na mě nahrál ušitou boudu, tak se vám to jaksi nepovedlo, protože má videa jsou chráněna ochranou známkou. Říkám to tady naposled. Nicméně my se musíme už dostat konečně k tomu, kde je ta pravda celková. Jedná se o to, že jsem opravdu velice pátral. Pátral jsem velice dlouho. Měl jsem k dispozici spoustu dokumentů a dokonce i spoustu spisů. A můžu vám říct, že v tom jsem více zamotaný než obvykle. Ale i přesto, i přes veškeré zprávy na Instagramu a podobně, jsem si dokázal udělat o tom docela pěkný obrázek. Jenomže pak jsem to spatřil. Ta nesrovnalost. Ta totální kravina mezi tím vším mi odhalila, kdo skutečně má celkovou pravdu. A tu vám, dámy a pánové, musím teď říct. A nebude to pěkný. Jenomže jak můžete vidět, tak pravda občas bolí a ta pravda je následující. Vyplývá to z toho důvodu, že my se musíme podívat trošičku hlouběji do těch věcí celkových a seřadit si to chronologicky tak, jak to jde za sebou a pokud možno srozumitelně, že ano, tak to občas už detektivové dělají. No a tady je právě ten velký bod zlomu. Já jsem totiž objevil, že ta pravá strana, která má pravdu, není žádná. Co? Boris Army normálně kradou účty, to souhlasí, to zůstává. Jenomže Radim Show tady měl celkem divné poznatky. Jedná se prostě o to, že Radim mi celou dobu říkal, že mu prostě ukradli účet a toto. A podle toho, jak mi to popisoval a podle toho, jak mi ty zprávy posílal a to všechno, tak se jednalo o účet YouTube. Potvrdil mi to dokonce i pan Vlakovec. Jenomže ve finále jsem včera zjistil, že o účet YouTube vůbec nešlo. A teď se trošičku můžete podržet. Ono šlo dokonce o Instagramový účet, který měl být následně nějakou dobu používán právě již zmíněnou skupinou Boris Army. A tudíž já jsem řešil něco, co se vůbec řešit nemělo. Takže ty dva díly, celkově i tenhle třetí, vůbec neměl na tomhle kanále vyjít. Takže já to řeknu následovně. Tento problém si musí obě strany vyřešit sami. Tak určitě. Já od teďka to udělám následovně. Blokuju všechny z Boris Army. Blokuju si na dobu neurčitou zatím i Radima. Není to z toho důvodu, že bych proti němu něco měl, ale z toho důvodu, že fakt nemůžu zatím tomuto člověku důvěřovat, dokud nebudu mít 100% jistotu, že ten kanál a Instagram jsou fakt od jednoho člověka a to je Radim. Takže dokud nebudu mít jistotu, že je vše v pořádku, tak si blokuju obě strany. A je to z toho důvodu, aby jsme předešli určitým následkům i tady na tomhle kanále, kde já podobné kraviny řešit nechci. Jo?
já mám do svých problémů, já nepotřebuji řešit ještě cizí problémy, kdybych byl fakt férový, jak už jsem řekl v předešlém videu, tak se prostě na to vyseru a nepomáhám ani jedné straně, logicky. Ale já jsem přece hodnej, já pomůžu svým kolegům na YouTube. Já to říkám furt tak, že využívat kanály tady na tohle, opravdu ne, tohle se nedělá. To se opravdu nedělá, tak využít druhý kanál. Protože mě už od začátku bylo divné, že Radim strašně chtěl, abych to posílal Checkloudovi, abych to posílal všem streamerům, které znám a youtuberům. Nejsem spojka. Nejsem. Já je znám z toho důvodu, že jsem měl prostě štěstí je poznat. Ale nejsem prostě spojka na to, abych sdílel naše kanály, protože Radime, budeme si k sobě upřímní. Naše kanály ještě nejsou dost zralé na to, aby se ukázaly u někoho, jako je Checkloud, Agdelus, Herdin a podobně. Naše kanály na tohle ještě zralé nejsou a myslím si, že je ještě dostatek času na to, aby jsme se tam jednoho dne objevili. Já věřím, že jednou se tam objevíme, ale dnes, ani zítra, ani příští rok to určitě nebude. Tak to je prostě, je to pravda. Já k tomu nemám co víc dodat. Za mě neměla pravdu ani jedna strana. A jelikož já jsem ten nestranný, já jsem vlastně takový ten soudce, který to chce celé ukončit, tak tímto dílem vám vzkazuji jedno. Nechte toho a zavčasu. Tudíž žádám Radima, aby se stáhl, promyslel si ty věci a udělal patřičné kroky. A Boris Army, aby si rozmysleli, jestli jim to stojí za ten spor s policií České republiky, či nikoliv. Tato rozhodnutí nechám čistě na vás, je to váš problém, já ode dneška s tím nechci mít nic společného a není to z toho důvodu, že bych se bál. Protože mně jsem právě ukázal, že se prostě nebojím. Já jsem mi smazal to video a jak už jsem řekl, nikdo nebude špinit jméno frajer. Nikdo. Děkuji. To je ode mě vše. Z hlediska těch dvou stran. Já teda tímto doufám, že jsem objasnil celkovou tuto velkou záhadu. Nechci tím nikoho urážet, nechci tím nikoho zhazovat, nepřikládám se na žádnou stranu. Ale je to prostě tak. Tohle bylo velké odhalení této velké kauzy. Já vím, teď si možná říkáte, že what the fuck, ale upřímně měl jsem stejný názor. Po tom, co jsem si projel veškeré důkazy, srovnal jsem to, dal jsem hlavy dohromady ještě s dalšími typky, protože se nám to prostě nezdálo a já jsem chtěl mít už taky pokoj na tomhle kanále upřímně. Tak jsem jako si takhle potom sedl večer a říkám, a teď jako co, já tady mám rozjádné dva díly, má být třetí a zjistil jsem, že je to úplně jinak. Jako co teď mám dělat. No a z toho důvodu vzniklo tady tohle video, které mělo ve skutečnosti vypadat úplně jinak, upřímně. Ale tak už se to prostě bohužel stává. Dějou se takové věci, prostě budou se dít, ale mimo mě. Bohužel. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík. No a já se na vás budu těšit opět v dalším videu. Takže se mějte lidi a ve zdraví. Čus. Yeah.